dubnovém čísle našeho pořadu Po škole vám přinášíme záběry z šachového kroužku. Jehož vedoucím je pan Marcel Vlasák a ten už nám poví více informací a podrobností právě o této činnosti. Dobrý podvečer. Hezký večer. Tak my jsme v Domě dětí a mládeže, kde teda probíhají tréninky šachového kroužku. Pojďme na začátek říct, kdy probíhají? Každý čtvrtek od 18 hodin. Pro koho? V podstatě jsou to děti, které ze šachy začínají, to znamená, mohou mít nějaké základní dovednosti, anebo se je úplně od začátku naučí tady u nás v oddíle. Takže není důležité, aby už děti šachy znaly třeba z domova? Ne, není to vůbec důležité, navíc není ani důležitý věk. Děti mohou hrát šachy od 4 let, ale vzhledem k tomu, že přece jenom kolektivně děti dorůstají kolem 6 let na tuto aktivitu, tak od 6 let do 12-13 let. Skutečně šachy mají tu výhodu, že nezáleží na věku. V současné době máte kolik členů? Tak do šachové školičky chodí 6 dětí, jinak v oddíle máme 20 dětí. A potom do jakého věku se hrají ty šachy? To je další velká výhoda. Můžeme začít v útlém věku a končíme třeba v 90. Vynikající šachista, dneska už to je bohužel po smrti, Lilienthal, ještě ve 93. v Karlových Varech krásně analyzoval partie světových hráčů, takže věk není omezen. Kdyby se děti chtěly přihlásit, mohou určitě tady v Domě dětí a mládeže, mohou pouze v září nebo i v průběhu školního roku? Tak nejlepší je to samozřejmě v září, z toho důvodu, že začínáme a máme nějakou šachovou osnovu. Těch tréninků máme několik skupin a jak jsem říkal, ty začátky jsou v šachové školičce a je optimální začínat děti společně. I kvůli tomu, že mají nějaké cvičení materiály, tak aby ta látka navazovala. Nicméně pokud dítě už je šachově vyspělé, to znamená má nějaké dovednosti, tak jsme schopni v průběhu školního roku začlenit do nějaké tréninkové skupiny. Když bychom trošičku přiblížili strukturu té hodiny. Vždycky je to o tom, že se s dětmi rozebere nějaká látka. Tu látku potom v rámci té hodiny se snažíme být důkladně probrat. Dostávají z toho domácí úkoly, což nevím, jestli se každému bude líbit, že přece jenom je to jako trošku ve škole. A pak následně na té další hodině se vždycky na úvod ten úkol hodnotí. To znamená, že si ho projdeme, zopakujeme si, jestli děti tu látku pochopili a zase jdeme dál. Takže je to i v úkolech. A jaké další aktivity nabízíte pro děti z vašeho kroužku, myslím tím soustředění, letní tábory a podobně? Ano, už několik let děláme soustředění víkendová a děláme také šachový tábor letní o prázdninách, kdy týden s dětmi jsme jak intenzivně v té šachové oblasti, tak samozřejmě i v přírodě a snažíme se navázat i mnoha dalšími aktivitami. Šachy totiž to je taky trošku životní styl, to není jenom sport. Řekl jste, šachy nejsou jenom sport, i když já jsem hledala na internetu, našla jsem v Domě dětí pod sekcí sport. Jak to teda je s šachama? Šachy jsou sport. Ono se říká, že z 50% je to sport, z 50% je to umění. Není náhodou, že mnoho vynikajících muzicky nadaných lidí tak umí hrát šachy a mnoho umělců ovládá šachy. A ten sport, ten je důležitý, všichni špičkoví hráči dneska se neobejdou bez toho, aby měl vynikající kondici, neboť odehrát 5-6 hodinovou partii náročnou je podobné, jako když máte špičkového operatéra na sále. Ten výdej energie díky mozku je obrovský a skutečně hráči musí mít fyzičku, jinak to nezvládnou. Takže na těch soustředěních nejenom, že trénujete šachové partie, ale i fyzičku? No nepochybně, každý den rozcvička v 7 hodin, tak jak jsme byli kdysi my zvyklí, takže to funguje také. Fotbal a další aktivity, to je nedílná součást. Že se zeptám, na dnešní lekci můžeme vidět jenom chlapce. Máte v oddílu i děvčata? Máme v oddíle, zatím máme jednu dívku, rádi bychom měli více, nicméně u těch dívek je to o tom, že přece k tomu šachu nemají takový, řekněme, sklon nebo apetit na šachy, ale zase na druhou stranu i šachový svaz se snaží motivovat a jít tou cestou podpory dívčího šachu, takže doufáme, že i my v oddíle rozšíříme o děvčata nebo mi přejeme tu jednu byť úspěšnou dívčinu. Děti potřebují v každé činnosti i zpětnou vazbu. Zúčastňujete se nějakých soutěží? Zúčastňujeme se, já se přiznám, že já nejsem úplně příznivec toho, aby v tomto věku ještě ty děti nějakým výrazným způsobem soutěžily. Taková ta dravost, třeba ve fotbale nebo v jiných sportech kolektivních, kontaktních se to vyžaduje. Já jsem spíš za to, aby se děti postupně rozvíjely a až nadejde ten čas, tak pak se můžeme srovnávat. Nicméně samozřejmě potřebují zpětnou vazbu, to máte pravdu, takže už i kluci, kteří začali v září, tak absolvovali 2 turnaje a mají tedy nějakou odezvu, jak se jim daří, co se naučili.
A to si myslím, že je důležité. Když bychom zmínili nějaký největší úspěch vašeho klubu? Tak my jsme velmi úspěšný klub, my jsme, teď se budu trošku chlubit, tak doufám, že mi to diváci odpustí. Myslím si, že v tuto chvíli, a výsledky to dokazují, jsme nejlepší, dlouhodobě nejlepší oddíl mládežnický v celém regionu. Máme plno přeborníků, kvěstských přeborníků, máme hráče, kteří hrají pravidelně na soutěži mistrovství Čech. Aktuálně máme v České lize mládeže tým, který teď bojuje o medaily na druhém místě. Zóna toho činu, které jsme se bavili, tak to už má za sebou úspěchy z mistrovství republiky, účastnila se mistrovství Evropy, takže těch výsledků úspěšných je velká spousta, určitě jsem toho mnoho vynechal. Kluci, já se vás zeptám na chviličku, vás vyruším, jak dlouho hraješ šachy? Už hodně dlouho, ale už porážím skoro každé soupeře, já ty vulky moc neporážím. Jak jsi na to přišel, že budeš hrát šachy? On mě naučil děda Vena z toho, že mě naučil tahy. Máš doma s kým trénovat? Jo, trénuji s dědečkem Venou, s dědou Milanem, s tátou a s mamkou. Děkuju. Povíš mi, jak dlouho hraješ šachy? Já hraju chvilku, asi půl roku. Kdo tě k šachům přived? Děda. Děda chodí jako malej na šachy a říká, jestli nechci si s ním zahrát jednu partii, tak jsem to zkusil, vyhrál jsem a pak mě naučil různé další tahy a tak dál. Máš doma s kým trénovat? No, jedině s taťkou nebo na počítači. Jak dlouho hraješ šachy? No, hraju je půl roku. A kdo tě k ním přived? Mamka mi řekla, jestli bych nechtěl hrát šachy, tak jsem to zkusil. A máš doma s kým trénovat? Ani ne.